Rashard Odomes hned skvěle ve své první akci našel straně rychlejší přechod z obrany do útoku. Jakub Petráš si poradil. A teď už se Rashard Odomes prosadil. Bohužel další útočník do skok a další šance pro Kolín. Ondřej Šiška střílí volnou trojku a Ondřej Šiška... Dobrá obrana. A další útočník do skok. Pepa Potoček. A Odomes skoruje, ano. Obranou polovinu hřiště, opět to bude tedy 5-5. Tohle bude další mismatch pro Odomse. Odomes zůstal. Teď třeba skvělá práce vzala Potočka. Tak samozřejmě mluvili jsme o tom útočním doskoku Kolína, který tu střelou. Ale rozhodl se zahrát další útok, Mateo Čolak, tohle ne. Náš nejvyšší rozdíl ve skóre. Jiří Jelínek na druhé straně kontroluje. Tlak na míč, ale výtečně backdoor. Rashard Odomes se předvedl. No, otázka je pěkně, jestli Robert Rikic čekal ještě tuhle přihrávku. No, tak ta přihrávka hlavně neměla šanci. Ale tuhle sezonu už je přišel v game shapeu a vypadá to, že mu